Jak mnozí z vás vědí, před nějakou dobou dropoval na mém e-shopu touchgear.cz můj první merch. Právě teď máte speciální a poslední možnost zakoupit poslední kusy se slevou, ale pozor, 9.10. o půlnoci merch na dobro z e-shopu zmizí a již nikdy nepůjde koupit normální cestou. Využijte slev, udělejte sobě i mě radost, předem vám moc krát děkuju a my pokračujeme ve videu. Odkaz na e-shop v popisu, anebo v prvním komentáři pod videem. Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci, kde můžete ušetřit 30 z ceny hlouvínského Battle Passu. Stačí si klejnout slevový kupon v AppGallery, otevřít hru a koupit Battle Pass. Kupon se pak automaticky aktivuje. Akce trvá až do 15. října. Pokud by vám něco nebylo jasné, navštivte support Discord v popisu videa, kde vám rádi pomůžou. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem se do vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na úplně nový stroj, který se objevil v pednách a to na stroj M4 Joch. Tady tenhle ten stroj je docela zajímavý, disponuje čtyřma ránama v zásobníku extrémně dlouhým interklipem, Uh, ale na druhou stranu máte velmi zajímavý mavý Armor, no podíváme se na něj, ale nejdřív něco k těm bedničkám, klasicky 5% drop chance, potřebujete 30 charmů, uh, aby vám ten stroj dropl garantovaně, to znamená, uh, v nejhorším možném scénáři ten stroj dostanete na 30. bednu. Uh, nevím, má cenu ty bedny komentovat uh, legendárka padá právě z těch beden, jmenuje se Stalker vypadá takhle a pokud někdo to lolko tak mi tady taka, uh, legendárka prostě připomíná Sinjeda nevím proč, ale je to tak uh, v těch bednách jsou nějaké čtyřnásobky pětinásobky, goldy uh, to už pravděpodobně klasicky všichni známe. Čím je tady ten stroj zajímavý a unikátní je právě jeho dělo, je to čtyřeranej zásobník se sedmi sekundovým interklipem. Uh, hrozně dlouhý interklip, podobně jako třeba je 3 Defender. 7 sekund interklip v podstatě dělá z toho zásobníku jednoranku. A uh, vy nemáte žádný potenciál zásobníku s takhle dlouhým reloadem. Uh, v podstatě <laughs> to dělá v podstatě jednoranka, kdy každých 7 sekund uh, dáte za 310, a pak jednou za 4 rány nenabíte 7, ale nabíte nějakých 13,5. Uh, to znamená, že je celá dvojnásobek. Uh, tím pádem bych to považoval právě spíza za jednoranku. Uh, já nevím, já nevím. Máte 310 alfu, máte 8 stupňů deprese, máte uh, velmi pěknou pene goldama. A uh, co je na tom stroji taky docela zajímavý. Je, za první má dobrou maximálku, co máte uh, 40, uh, dozadu 18, ale máte docela zajímavý armor. Uh, mám tady otevřený uh, armor profil na Blitzhangaru a když se podíváme, tak ta věž svítí fakt docela hodně červeně. Uh, Tady nějakých třeba 300, klidně i 400 mm. Kopulka je samozřejmě výkspot, tady uh, ta ploška nad dělem, Pokud uh, budete hrát třeba špatně a budete ukázat střechu tím, že z, uh, snížíte dělo, tak samozřejmě i do střechy uh, jdete párat. Ovšem, tím, že máte 8 stupňů deprese, tak pokud opravdu budete využívat ten hull down, tak uh, v podstatě jediný výkspot na té věži je právě ta, uh, ta kopulka. Vrchní plát má taky docela armor, uh, jsou tady úhly, může se to ne, ne, nepříjemně svíst, je tady prostě na místech třeba 400, 500, 900 mm, tady dokonce vidím. A vána klasicky slabá, uh, známe z třeba osmičkového Techtrího nebo z desítkovýho jeho. Uh, co se vybavení týče, uh, mám tam kalibrovky, uh, protože to je zásobník, nejde tam tím pádem dát nabiják a když už teda uh, má, jako, máte ten zásobník, tak potřebujete probíjet každou ráno. Uh, EGLD Verstap, vylepšený moduly, mám tady lepší HP, ale lepší Armor by se taky nabízel, vyzkoušíme, uvidíme. Toolbox, optika, engine accelerator a high-end consumable. Mám tam oběž žrádla, abych trošku busnul ten reload, ten reload je potom nějakých těch 13,5. a půl. Pardon, což uh, se dá, je to takový ideální třeba na nějaký přesunutí se. Dáme si nějaký naživo zahraný b s tím strojem, uvidíme, jak se bude dařit. Uh. A a tak, prostě uvidíme. Uh, tak, v enemy týmu už jsou taky dva enemy, uh, enemy týmu už jsou taky dva M4 johové. Jeden se stalker A Já asi zkusím, já přemýšlím neskusit mid, když mám relativně dobrý armor. Zapnu kapky. Jej, Dobře jo. Nechte mě hádat, je to rusák z RU serveru Mě je zle Mě je fakt zle z té hry um, Od té doby, co byla ta migrace ruských hráčů na evropský server, tak se děje přesně tady tohleto um, Reálně nikdy jsem neměl takovou chuť tu hru nehrát, jako od té doby, co byly spojený ty servery, protože tohle co jste teď viděli, se děje každou třeba, nevím, desátou bitvu. Úplně bez srandy, bez ironie. Uh, je, to, je to smutný, je to extrémně smutný, je to chuť tu hru hrát. Je mi z toho na blitíčko trošičku decentně. No, tady vidíte to dělo, je to prostě jednoránka, ten interklip je extrémně dlouhý. Uh, jako když si takhle lowrollnete, tak to je fakt unlucky. Mě, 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 by zajímalo, co se tomu týpkovi honilo hlavou. Když mě blokoval Aksaxa, takže další rusáček. Jo, jo. Nedá se nic. O, oh, Isuna bounce látu, Isuna nemá vůbec špatný armor. Takovýhle metka nebo něco takového by mohli mít docela jako problém vás probíjet. Jo, teďka se rozhodl, že mě bude vytlačovat. To je super. Mám velkou radost. Radu velkou. Dokonce i naše chiméra je rusák. Je vůbec nějaký uh, latinkou. Dokonce i naše akce jich je rusák. Uh, myslíte, že v, jako v té bitvě vůbec někdo píšící latinkou? Já mám takový nepřijemný pocit, že ne? To je extrémně smutné tohleto. Můžete mi do komentářů napsat, co myslíte vy o spojení serverů? A jak se vám hraje na evropském serveru, když 80% všech hráčů jsou Rusáci? Skvělá mě zajímá váš názor. Taky máte radost, bohužel tady jsou nabí na rychle. Tady to jsem uh, podcenil, tady tu bitvu. Uh, jo, teďka napíše Boom. Tak. Uh, co se dá dělat? No, myslím si, že tady ten Emil s tím Pershingem. Už to nebudou mít úplně dlouhý. Čink se bude schovávat. Čink mrtvej. Měl to teďka taky asi. O, teoreticky. Tak i na by ho mohla někde píknout. No, já nerozumím, co píšou. Nemluvím rusky. Ani nechci. Takže, Toto tohle to byla bohužel První, nic moc hra. Um, dělal jsem tu chybu, že jsem to hrál jako zásobník, někam jsem najel a zkoušel jsem barstovat. Uh, zapomínám na to, že máte tak hrozně dlouhý interklip a uh, bohužel jsem uh, za, za to dostal trošičku, uh, trošičku bídu. Já se chci jenom podívat ze zajímavosti. Co to je za hráče. Uh, z jakého je klanu? No. Nevadí, jdeme dál, dáme si ještě jednu Doufám, že se bude opakovat to stejný třeba Možná bytva, by ta bitva mohla taky dopadnout maliličko jinak Kdybych nebyl minutu blokovaný divítkou. Ale nedá se nic dělat, hold Asi se ho osobně dotklo, že ten stroj nemá no. Těžko říct Tak uvidíme, jestli se dostaneme teda do hry do Q. Tak máme tady ale Normandy uh, jako high tier, což je určitě dobrá mapa. Protože tady můžu hrát úplně precizně na haldown down uh, u mlínu. A přesně to taky budu dělat. Enemy týmu máme Emila, který tam může být otravný, uh, ten Defender tam může být otravný. Nebude sedí to stejný, že ne? To jako by byla asi fakt konečná pro mě tady v této hře, kdyby se z toho dvakrát po sobě. Zase jsem měl pocit, že to ta Pantera chce udělat. Já už začínám být trošičku paranoidní z těchto těch hráčů. Proč to bude hrát uh, ze zadu. Zajímavý rozhodnutí. Asi bych s Projectem hrál tady. Uh, využil toho zásobníku. Ale on určitě ví, co dělá s tím Projectem. Náš Smasher taky ví, co dělá. Postavil se na redlineu a čeká, až mu někdo píkne před dělo. Uh, tak, tadyhle naštěstí mi drží armor. Bohužel mi trošičku chybí ta deprese. Kdyby ten Joch měl třeba 9 stupňů, místo těch 8 ještě o maličko víc, bylo by to určitě super, ale chápu, že asi z balance faktoru se VGčko rozhodlo to neudělat. Tady mi vyšla docela asi laky rána. A já teď přemýšlím, že se nabiju klip, nenabijem zase tak dlouho. A musím tady, jo jo, jo ok, heviny jsou, heviny, respektive Emil s, tím Defenderem jsou tady na midu. Smasher mě bude chtít, zkusím treknout. Mě bohužel pravděpodobně probije, Pravděpodobně to bylo i APčkem. Můžu podívat, kam je probil. nevidíme, jestli to byla kopule, nebo třeba vana, těžko říct. Tam si tady nějaký rány, no a teďka se už nabiju ten klip, protože vím, že teďka určitě nebudu moc vystřelit během následujících 7 sekund. Mezitím si nabiju. Ten klip nabíjíte fakt rychle. Hold, je to dáně za ten extra dlouhý interklip. Na jedna rána do Emila, Chceva pozor na to LTčko, aby mě tam nějaký, nějak záhadně nepíklo. LTčko myslel jsem samozřejmě Light Tank, já vím, že to je růčko. Patná terminologie z mojí strany, spíš nepřesná. Mám ještě jednu ránu, pravděpodobně stihnu bez problému, takže takhle zvednu dělo, což je uh, klasická strategie, kterou chcete dělat s Johama i s kranem, zvednete dělo, tím v podstatě zakrete své kopulky. No a musíme teďka dopředu, protože ten Emil mě teďka bude chasovat, což samozřejmě mi vůbec nelíbí. Já se dostanu sem na druhou stranu tady, tady toho holddownu Přesně tady potkám to prota, přesně to jsem doufal, bohužel dostal jsem do turretingu. A výhodou v nevýhodě je, že ten Defender má stejně dlouhý interklip jako já, i 7 sekund. To znamená, že Počkat, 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 počkat. Já potřebuji zabít to ručko. A ještě v ideálním případě dát ránu tomu Emilovi. ten Emil teď bude nabíjet a já bych měl 100% nabít rychleji než on. Tady nabiju rychleji než on. Teďka ale tím čas. Uf, teďka jsem se trošičku bál. O, klidně bych nechal to jak tygr píknout prvního. Jak tygr vystřelil, on dopne. O, 4200 to docela pěkná hra, podle mě to bude Mko. pokud je tohle jeden z takových těch klasických strojů, kde čím delší bitva, tím větší potenciál máte. Samozřejmě o, je to stroj, kde hodně poznáte, jestli jste top tier o, proti sedmičkám, osmičkám, anebo low tier proti osmičkám, devítkám. Dokonce to není Mko, mě trošku překvapilo, je vidět, že ten stroj asi hrajou už docela dobrý hráči, nebo, nebo že s ním dávají dobrý výsledky. Uh, takhle, ten stroj se hraje příjemně, a na co je určitě potřeba si zvyknout, tak je právě to dělo a ten zásobník. Není to klasický generický zásobník, že k někomu přijedete a během pár sekund mu dáte hodně damage, je to opravdu v podstatě jednoránka, kdy po každý nebo každou čtvrtou ránu nabíte o něco málo díl, respektive plus minus uh, dvakrát tak dlouho jako v tom interklipu. Uh, armor je zajímavý, uh, výdělky, na ty bych se ještě mohl podívat, výdělky taky nejsou vůbec špatný, je, na to, že to je prémiový stroj, tohle to uh, byl moc pěkný výdělek. Uh, stroj to je, uh, stroj to je určitě zajímavý. Uh, pokud se někdy objeví za goldy a ne v bednách a jste třeba fanoušci, já nevím, třeba johu, uh, baví vás skeptr nebo klasický tech nebo chcete jenom prostě něco, něco jako atypického, tak uh, asi můžu toho M4 Yoha docela doporučit. Uh, tady ty bitvy, co jsem s ním hrál, uh, tak jsem s ním hrál příjemně. Uh, rozhodně to není nějak jako extrémně špatný stroj. To jsem možná uh, špatně řekl na začátku. Ten stroj není jako, nebo ne, že není zas tak dobrý. Uh, v porovnání s jinýma zásobníkama, není zas tak dobrý právě díky tomu barstu. Ale on se prostě hraje jinak. On se hraje prostě jinak, hraje se svým vlastním způsobem, hraje se právě podobně třeba jako ti defendři, ta 28 nebo i historika s tím dlouhým interklipem, Uh, takže pokud vám třeba takový autolog, kde sedí, tak by tady ten stroj mohl být pro vás. Napište mi do komentářů, jestli jste tady ten stroj zkoušeli, hráli, případně na já tu bednu vám padl. Dejte mi svůj feedback na ruský hráče na EU serveru, protože to mě určitě zajímá. A samozřejmě se podívejte na můj e-shop touchgear.cz, kde až do 9.10. je výprodej mýho merče. V momentě, kdy se merč vyprodá, tak už nikdy nepůjde koupit znova. Takže jděte na e-shop, pokud si chcete udělat radost, pokud mě chcete obrovsky podpořit, dopředu vám moc krát děkuju. A my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Nezapomeňte na palec nahoru, nezapomeňte na odběr, popis všechny je Díky moc, zatím ahoj.